O těchto vozech se už vyprávějí legendy. Na Sibiři za 40-stupňového mrazu spadl jeden z nich do řeky. Na jaře, když ledy roztály, ho vytáhli, otočili klíčkem a vůz se rozjel. To byla ta nejlepší reklama pro kopřivnické Tatrovky. Kdybychom měli hledat výstižnější symbol mezinárodní hospodářské spolupráce, těžko bychom jej našli. Na počátku bylo 77 milionů převoditelných rublů v hodnotě 1 miliardy 702 milionů korun. Tak obrovský úvěr nám poskytla Mezinárodní investiční banka Rady vzájemné hospodářské pomoci v Moskvě, abychom se mohli specializovat na výrobu nákladních automobilů o nosnosti nad 12 tun. Od 72. roku prochází podnik nepřetržitou výstavbou a rekonstrukcí. Dnes se s jeho výrobky setkáváme na všech významných stavbách zemí Rady vzájemné hospodářské pomoci i v kapitalistických státech. V devizovém zhodnocení je kopřivnická Tatra vysoko nad průměrem československého strojírenství. I proto, že reaguje na potřeby zákazníků a v mnoha směrech sama udává trend.